Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Planet Zoo, všechny pečovatele, ošetřovatele, zvěrolékaře, údržbáře, všechny kreativní tvůrce, ředitele u další epizody z Planet Zoo na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že stále sledujete, že mě stále podporujete na kanálu, no a protože samozřejmě vy sledujete, tak já natáčím. Je to, musím si přiznat, po nějaké menší odmlce, kdy se vracíme k Planet Zoo. A za tu dobu se to hodně změnilo, jednak teda samozřejmě začneme stavět novou zoologickou zahradu, protože ta, co jsme ji stavěli, byla vlastně zimní, nebo ona dokonce byla vánoční, no a vánoční zoo opravdu už není momentálně v kurzu, takže začneme novou zoologickou zahradu, no a protože, hele, já ještě nevím, jak se bude jmenovat, ale já ji mám teda momentálně pracovně nazvanou jako velikonoční zoologickou zahradu, klidně můžete dát nějaký tip na název, ale já si myslím, že ono se to časem nějakým způsobem vyvrbí. Každopádně, jak jsem říkal, hodně se toho stalo od té, co jsme měli poslední epizodu, jednak vyšlo nový DLC, druhak máme tady Velikonoce, takže jsem si řekl, že opravdu to bude chtít stavět něco, co bude aktuální, a samozřejmě jako sněhová zoo už by nebyla aktuální. Takže hele, dáme si tady tuto zoologickou zahradu. Já jsem měl jasnou volbu, a sice bude to tropický, je to tropický biom, takže stavíme v tropech, Severní Amerika. No a budeme se tam snažit samozřejmě umístit veškerý, určitě převážně veškerý nový zvířata, které do hry přibyly, případně možná i já se tak nějak podívám zpětně, co se dařilo, nedařilo, nebo co jsme měli za zvířata, tak aby se stále neopakovali, ale aby tady byly třeba i nějaký nový zvířata. No a samozřejmě, když tady tak o tom mluvíme, o těch zvířatech, no tak co tam bude dávat? Hele, je to hodně, jednak je to to nový DLC, což samozřejmě všichni už víte, 8 nových zvířat, medvěd malajský, levhad obláčkový, tapír čabrakový, kahaul nosatý, to jsem vůbec nevěděl, že nějaký takový zvíře teda existuje, to mě jako hodně překvapilo, babirus, jak by smet, binturong, hele, binturong asi jsem někdy slyšel, doul a lupenitka obrovská, takže těchto 8 zvířat je nových v rámci Planet Zoo, no a my se v té dnešní epizodě hnedka pustíme do dvou z nich, a to bude tapír čabrakový a ten kaul nosatý. Takže v rámci tady té první epizody jsem se rozhodl, že postavím nějakou, řekněme, ne vstupní budovu, ale nějakou úvodní budovu, prostě něco na začátek, aby tam prostě bylo nějaký zázemí pro ty návštěvníky, jednak když přijdou do zoologické zahrady a druhá, když z ní budou odcházet, tak aby se tady třeba mohli zastavit a dát si ještě nějaký párek v rohlíku, nějakou limošku nebo zmrzlinu. Takže tady toto bude taková větší multifunkční budova, v které se bude nacházet jak restaurace, jak vlastně všechno, co k tomu přísluší, tak i potom nějaký zázemí pro zaměstnance. A sice bude tady odpočinková místnost, velká místnost pro ošetřovatele a potom je tady obchodní středisko, je tam dílna pro mechanika a veterina pro veterináře, to znamená, kdyby se nám něco stalo, nějaký ty zvířata, kdyby onemocněli, takže to všechno je tady v té budově, ještě tam potom plánuju, asi by tam šlo přidat i karanténa, takže tu bych tam později taky chtěl přidat, no a z druhé strany potom zezadu jakoby té budovy bude ten výběh. Já když jsem se díval na ty nový zvířata, tak jsem zjistil, že ten kaul nosatý, protože toho jsem chtěl původně tam umístit, tak může být i s tapírem. Oni potřebují obě dvě tyto zvířata, oba dva tyto druhy, docela málo místa, takže na to, jak já to stavím veliký, tak jsem si říkal, že je tam dám dohromady. Hele, ono to nemělo být původně tak veliký. Prostě nedopatřením, já jsem začal stavět tu cestu a nevšiml jsem si, že tu cestu mám jako docela velikou, takže jsem ji tady začal sázet. No a potom, když jsem měl danou cestu, protože to je samozřejmě většinou to první, co já dávám, tak jsem zjistil, že je to vlastně obrovský. No, tak teď už to tak nechám, bude to trošku práce to jakoby obestavět dokola,
zapracovat to do té krajiny, ale ono to nějak bude určitě, já myslím si, že se s tím nějak vyhraju, takže nebude to určitě v první epizodě, to prostě opravdu nezvládnem, ta stavba je obrovská, takže nějakou dobu nám to zabere, ale obecně teda samozřejmě tak, jak už určitě víte a tak, jak já to dělám, chtěl bych stavět spíš menší zoologickou zahradu než větší, jo, pokud třeba stavíte zoologické zahrady, tak určitě doporučuji stavět spíš menší zoologické zahrady než větší, udělej si dvě menší zoo než jednu velikou. Ono se to občas někdy potom špatně jakoby dokončuje, takže hele, za mě určitě něco menšího, třeba po vzoru zoologické zahrady v Jihlavě. Jestli znáte, moc pěkná zoologická zahrada, takže doporučuji. No a toto je teda, jak jsem říkal, ta centrální budova, v které, dejme tomu, sídlí ta správa zoologické zahrady, z druhé strany už potom budou výběhy. No a když už jsem to tady takhle udělal, tak jsem se pak rozhodl, že kolem té budovy tady nasázím víc těch výběhů, tak zase, aby vlastně ten prostor pro ty zaměstnance byl nějakým způsobem separovaný a oni měli volný přístup k těm zvířatům. Takže to tady takhle jakoby na úvorot. A no a jak jsem říkal, my si teda uděláme ten výběh pro toho kahaula nosatýho a tapíra čabrakovýho. Je to pak zajímavý, já jsem si je tam potom dal, díval jsem se na ně a překvapilo mě, jaký ten kaul je plavec. Co je zajímavý, on teda hodně vypadá jako, že hodně připomíná člověka tím svým zezřením, jo, teda kromě toho nosu, to samozřejmě ne, ale jinak opravdu on tak jako hodně vypadá jak člověk a ještě má tu srst, že to tak, když se na něho díváš, tak jak kdyby tam dole měl plavky, jo. A jsou to teda obrovští plavci, já jsem si říkal napřed, proč oni si, protože tam jsem dal vodu, já jsem se díval hlavně na ty tapíry, že oni potřebují vodu, ani jsem si nevšiml, že ten kahoul taky potřebuje asi vodu, no takže díval jsem se na ty tapíry, říkám, dám jim tam takový rybníček, hele, tapír tam skoro vůbec nejde a ti nosáči, ti jsou tam furt, ti tam prostě, ti jsou ve vodě, šlapou vodu a jsou spokojení, tak to mě docela teda překvapilo. Že jsou to takový plavci, no a co je potom ještě na nich teda jako určitě zajímavý a to si všimnete, tak oni jsou hodně pohlavně dimorfní, to znamená samec a samice vypadají úplně hodně rozdílně a to už jenom velikostně, kdy ten samec je snad nějaký skoro 80 cm, samice jenom 60 cm a na té váze, kdy ta samice je vlastně jenom poloviční. Jo, když samec má 24 kg, tak ty samice mají třeba nějakých 10-12 kg, takže tam je veliký rozdíl mezi tou samicí a tím samcem. U těch tapírů až to tak zase poznat není, takže tam už jakoby nepoznáš, jestli je to samec nebo samice, ale u těch kahaulů, teda u těch nosáčů, je ten rozdíl opravdu teda zásadní. No a tady už teda stavíme tu naši budovu, už se to celkem rysuje, takže to je fajn. Jako nějaká, hele, já jsem tady udělal jednu věc, udělal jsem dvojitý stěny, to znamená ta budova je zvenku žlutá a zevnitř bude bílá, takže to bude vypadat moc pěkně a tady už potom probíhá stavba jakoby toho samotného výběhu, kam jsem si řekl, že z té druhé strany udělám takový speciální pozorovací místa do toho výběhu, tak aby ti návštěvníci mě to jakoby měli nějakou tendenci obcházet, takže tady potom zezadu uděláme to pozorovací místo a já potom ještě jedno stejné pozorovací místo potom někdy v další epizodě udělám do toho vedlejšího výběhu, kam přemýšlím, co tam dáme, musím se na to podívat, protože takový zvířata jako babirusa nebo binturong, hele, to jsem vůbec neznal, jakoby, jo, to se musím přiznat, takže na to se, možná někteří vás jste znali a je mně jasný, že plno tady bude znalců těch zvířat, tak já zas až takovej znalec teda nejsou, no ale určitě nějaký tady z těch nových zvířat, možná ten medvěd malajský, ten bude určitě, oni teda všichni budou chtít ty tropy, takže proto jsem vybral tu tropickou ten biom, protože předpokládám, že všichni, jestliže jsou z té Asie, tak všichni budou vyžadovat tady ten biom, takže pěkně to do toho bude sedět. No a tady vedle toho se mě právě vedle tady tohoto výběhu se mě rysuje potom nějaký novej, takže tam bychom potom umístili někoho typu binturong, babirusa nebo ten doul. No, takže toto je jakoby ten výběh. Má to být, řekněme, nějaký krytá vyhlídka,
kombinace toho betonu, kamene a uděláme tomu zelenou střechu tak, aby to vypadalo pěkně a pěkně to zapadlo právě do tady tohoto výběhu. Potom naskládáme nějaký kytky doprostřed, uděláme ten rybníček, no a výběh bude hotovej. No a tady už sledujeme náš výběh v reálu, takže je tam kahau a tapír. Hnedka tady jsou pěkně vidět, tady jsou ti kahauvé pěkně nasáčkovaní a tady se ten tapír, hele, prochází v tou vodě. Dokáže vydržet až 90 sekund pod vodou, tak to mě překvapilo. Takže to je náš výběh, tady je ten speciální, jak bych řekl, ten vyhlídkový prostor. Je tady odsud něco, hele, tady to ještě budu muset trošku koukám dodělat, protože mě to tady trčí. Potom později, tak každopádně, tady máme ten náš výběh, no a máme tady docela práce. Ukáž, jak si tady kluci, ty bláho, to je tady řev, to je řev, ty jo.
Tapír se nám tady pěkně prochází, tady úplně člověče, to je vyleštěný to sklo, jak kdyby tam nebylo. To je pěkný, to je pěkný. Hele, celý ten výběh je pěkný, tady jsou pěkně, tady to můžou potom ti návštěvníci sledovat tady z té kryté místnosti, nebo z té kryté haly, takhle abych byl úplně přesný. No a my tady máme teda nějakou práci na dodělání. Jedna věc je, že já jsem sem zapomněl dát ty odpadkový koše, takže to pojďme okamžitě napravit. Hele, na to jsem prostě zapomněl sem je dát a dívej se, jaký oni mě tady nanosili čurbajs, takže to je jedna věc, kterou musíme vyřešit. Nebudeme tam dávat tak na kosato. No a klasika. To počasí, na to jsem úplně zapomněl, že tady v těch tropech tak hrozně prší. No. Toto mě teda nechybilo, to jako přiznávám. Tak, takže semka. Jeden, druhý. Takže nějaký odpadkový koše jsme tam doplnili. Teďka by to chtělo doplnit i osazenstvo. Tak, takže dáme tam ještě jednoho pečovatele. Jo, dáme jenom jednoho, to myslím si, že to bude stačit. Oni budou mi chvíli teda teďku napilno. Dáme tam ještě jednoho ošetřovatele a myslím si, že bych tam měl přidat nějaký obchodníky. Vidím, že jsou všichni hodně vytížení. Já mám 4 obchody a 4 obchodníky, takže oni to nestíhají. Takže jeden, druhý, třetí a to bude asi stačit, ne? Hele, to by mohlo stačit, jo. To by mohlo stačit, takže jich budeme mít celkem 7 na ty 4 obchody. Mechanika toho zatím nechám, bezpečák, hele, ty seš nízké pracovní, no tak to chápu, nízké pracovní vytížení, tomu bych rozuměl. A tady tyto teda trošku proškolíme. A všechny je proškolíme, ne? Jasně, ať to odsejpá. Když se podíváme obecně na tu moji zoologickou zahradu, já jsem teda jednu věc udělal, hraju sandbox, klasický sandbox v tropech Severní Amerika, ale dal jsem si tam peníze, že teda pojedu na ty peníze a budu se snažit vydělávat ty peníze, takže hele, na to půjdu jediný, pak ještě tam byla ta možnost jet na ty lístečky, ale pak jsem si říkal, že ne. Ani ten výzkum, že já bych se nemohl tak na začátek rozjet s tou stavbou, hnedka tady zvedneme cenu stupenek, dospělýho tak na 20, děti na 10, Kahau nosatý momentálně naše nejatraktivnější zvíře, no tak to nebylo až tak těžký pro něho. A jo, potřebujeme dodělat ty výběhy, protože tam není to obohacení, takže to potom budeme muset teda dodělat, ale až přestane pršet, páčo, to je hrozný, ty bláho. Ten déšť, teda úplně jsem na to zapomněl. Jedou ti uklízeči, jedete tady, pečovatele. Jo, ale to si dáte, kluci, no. Hele, to si dáte, myslím si, že ho tady slyším i zprava. A jak vám to jde, hoši, jak vám to jde? Hele, tak odsud se to teďka dobře jako sleduje, ty zvířata, když teda začalo pršet. Tady by se samozřejmě hodilo dát nějaký lavečky. Ukáž, mrknu na to. Jedna, druhá, tady, aby si nám sem takhle případně návštěvníci mohli posedat a dáme sem i teda ty koše. Tak, jeden koš, druhý koš. No, skvělý. Tady to má ještě nějaký mouchy, který budu muset trošku dodělat i tady tu cestu k tomu záchodu. A kluci teda uklízejí o 106, ty bláho, o 106. Jo, návštěvníci si myslí teďka, že vstupenky jsou předražený, no tak to mě ani neříkej, ani ze strandy, takže by jsem to tak zvedl až moc tu cenu. Dobře, tak snížíme na 14 a 8, ale níž už nejdu. Tak a my se pojďme podívat ještě na ten výběh tady a potřebujeme sem teda dát něco, hele, pro ty druh, vybereme tady toho kahau nosatý a ty bys tam chtěl takovýto člověče, toto by se mně hodilo a to by se mně líbilo. Ale sem.
Dá se toto teďka modifikovat? Jo, dá. Takže toto oddělám a ono to bude vypadat jak postavený tady na tomto. Hele, kluci, takže tam si můžete teďka pěkně, kahoulové, pěkně skákat. To bychom měli, je by nadchlo i tady toto. Hele, hoši, to si budete muset počkat. I tady taková, hele, a toto může být i pro tapíra. Hele, to bychom se mohli podívat a můžeme se... počkej, ne, tak já tady nemám pro ně samozřejmě zatím žádný přístřešek, jo. Tady koukám, je nějaký teda vyrobený, ale ten se mě samozřejmě teda vůbec nelíbí, takže to potom bude muset vyřešit nějakým jiným způsobem. Vodu jim tady dávat nemusíme. Můžeme jim sem dát tady toto, kahoulům. Hele, hele, co to bylo? Ne. Takhle, ale potřeboval bych to otočit. Tak. A počkej, dáme to semka. Tady, jak je to tady u tohoto. Tak. Dobře, takže to bychom měli. Co bychom tam ještě mohli dát? Nějaký táce, z čeho samozřejmě budou ti jíst. Stromová krmící plošina, stromová krmící platforma ke šplhání, ale toto je ta stromová krmící plošina. Jako mohl bych to dát semka, samozřejmě. Ale nejsem si úplně jistý, jestli... tady mě to přijde zajímavější, takže to bude tady. Jednoznačně. A potom něco na hraní těm kahaulům. Kluci, jak já jsem vám to tady udělal? Pojďme se na to podívat. Obohacení. Medzidruhovej bonus máš. Obohacení zvířete potravou. Obohacení... položky potravou. Takže tento druhý obohacení bych vám mohl dát sem. Tak, to máme na 100% obohacení hračkama. Tak samozřejmě tady toto. No a obohacení zvířete hračkama, tobě to zvedlo jenom tak málo. Takže bychom vám tam dali krabici, kluci. A jenom 22. Takže ještě vám tam mám dát tady ten balón. Ty bláho, tak to jste hodně složitý, hodně nároční, teda kluci. Tak, pojďme se tady podívat, dívej se, oni si tady vybírají blechy. Hele, vypadá pěkně jako, jo, jak jsem říkal, on je hodně takhle ze zřením podobnej tomu člověku. On má teda veliký břicho, obrovský, to se tady píšou v rámci té zuperie, že on má teda obrovský břicho, protože má 4 žaludky tak jako kráva. No a jak jsem říkal, oni furt plavou teda, jo, dívej se. On tady prostě furt plave. To je neskutečný. To je neskutečný, tyjo. Tak, pojďme se podívat, co teďka, jak se vám to tady, kluci, zlepšilo nebo nezlepšilo. Hele, skoro dobrý. Výživa, jo, tak pojďme tady změnit tu výživu. Tu výživu vám tady musím dát, kluci, na 100%. Tak, počkej, jak se to dělalo. Takhle, šups. A kvalita výživy 3. Pro tapíra a pro kahaula taky kvalita výživy 3, takže to bude jedna věc, co tady jíš, červy. No richtig, ty bláho, fakt že jo. A tady obohacení zvířete potravou, takže potřebujeme ještě tady pro tapíry udělat nějaké obohacení, takže druh, zrušíme toho kahaula a dáme tady tapíra čabrakáče. Obohacení potravou. Takže oni oba dva ty druhy budou chtít tady toto. Takže toto bychom sem takhle mohli dát, akorát to teda teďka trošku zamaskujeme, jo. Jednoznačně, hodíme si sem filtr, biom, tropy, jasný a... a tady to takhle. Tak, hops, no toto je moc velký.
Takhle, budete tam mít, kluci, přístup, jo? Já předpokládám, že ano. Jo, pěkně tam skočil. No, to vám bude vyhovovat, že? To je mně úplně jasný. Takový bahniště prostě, no divé se, jak jim to sedí. Tak. Takhle. Ještě. Tak, hodíme k tomu teda i nějaký to zelení. A jaký tam dáme? No tak toto určitě ne, to je až moc velký. Hele, tady musím udělat ještě jeden filtr kontinent Asie. No, tak toto jsem přesně myslel. Tak. Takhle to zamaskujem. A už se nám zase tady začíná pršet, to je neskutečný, tyjo. Tady bude teda hodně pršet, toto mě trošku vadí teda, no, to pršení je takový nepříjemný, ale co už, jo, s tím se nedá nic dělat. Tak, šups. Tak, doufám, že to tady tapířáci teďka mají dobrý. Hele, někdo nám uteklo nebezpečné zvíře, no tady, protože se dostal moc blízko sem. Tady to pak budu muset vyřešit. Takže tapíři ještě by to tady mohli mít malinko lepší. Výživa, kvalita posledního jídla, to se zlepší. Výběh, no jim chybí pevné přístřeší, to zlepšíme někdy do budoucna. A bohacení zvířete potravou. No tak zas tak hrozný to není, ne? Tapíři. A tento to má všecko na 100%. Obohacení zvířete hračkami. Hele, mu chybí teda to obohacení s těma hračkama. To, na to se tak teda taky budu muset podívat. A co tady ty? Ukaž, jak vypadá ten tapír. Hele, pěkný čověče. Moc pěkný. No tento vypadá teda nádherně, ty bláho. Tapír jako palec nahoru. Moc pěkný. Hele, on se tady nějak jako škrábe, jo, v tom bahnu. On se tady rochní, bahní, jasně. On to má jako bahniště. Tak to jsem zase já až s tím takhle nepočítal, ale dobrá. Dobrá tedy. No a tady vlastně teda já plánuju nějaký další výběh, takhle. Tak by tě viděl, že bude mít nějaký takovejto tvar. Tady a tady potom postavíme další výběh. A takhle to bude, tady bude taková obcházka. Tady v tom máme potom to zázemí pro ty zaměstnance. Jo, jak jsme si to říkali. Obchodní středisko, já tady mám dvě obchodní střediska, takže já tady nemám, tady mám chybu, pozor, takže musíme si sem dát dílnu. Tak, počkej, tak, zařízení, hele, dílna. Tak, to jsme potřebovali, takže tady máme místnost pro pečovatele, odpočinkovku, obchodní středisko, dílnu, tady máme veterinu, no a pak ještě bych sem samozřejmě nad to mohl postavit, to mě napadlo, že bych tam mohl udělat karanténu, že bych tady takhle udělal schůdky tady nahoru a všecko by to vlastně bylo potom tady v té místnosti, takže hele, to nějak do budoucna, jak jsem říkal, teď už bude na to pěkně vidět, tady takhle budu pokračovat s tím výběhem dál, sem. A tady postavím další výběh, vzhledem k tomu, že když se podíváme na ty zvířata, na ty nový teda, tak Babirusa, jo. Hele, Babirusa, úplně nový zvíře pro mě, prase, to jsem nevěděl, že existuje. Takže ta jeho rozloha, všechny to budou tropy, jo, to jsme si řekli. 290 metrů, takže to bude malinký výběh, jo. 1 až 5 návštěvník, která nesmí do výběhu. Jasně, tomu rozumím. A nebude tam z nikoho. Binturong může být s medvědem malajským a s tapírem čabrakovým, čověče. Ten tapír může být jako s obrovským množstvím zvířat, jo? To mě překvapilo. No a binturong, teda to je medvídek, binturong známý také jako medvědí kočka, je druh savce žijící v lesích jižní a jihovýchodní Asie, má dlouhé podsedité tělo s poměrně krátkými a širokými končetinami, hrubou černou srstí, hnědým obličejem a kulaté uši s bílými konci, takže to tady. OK, zase tropy,
mírný podrembí a jenom 182 metrů. Jo. Ten Binturong to bude prostě malej výběžek. A co je zajímavý, návštěvník, která může do výběhu. Jo, takže tady to úplně vidím, že tady prostě je nádherný výběh třeba pro toho Binturonga v té příští epizodě. Tady pak doděláme tady to kolem, jo, a hele, bude se to nějakým způsobem pěkně rýsovat. Tady potom se budou muset dodělat ty věci dopředu a tady se mě to taky rýsuje úplně na nějaký výběhy, zatím jeden druhej, to ještě popřemýšlím, co tam bude. No ale to už někdy až potom jako i v budoucnu, takže máte se zase na co těšit, zase Planet Zoo na kanále Krobot. Hele, tam padala ta krabice, já jsem si říkal, co to tam letí. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře. Můžete napsat, jaký z těch nových zvířat byste chtěli nejvíc, který byste preferovali. Já se jenom do té příští epizody udělám nejspíš toho Binturonga nebo Babirusu. Hele, uvidím možná tu Babirusu. No a pak si můžete říct o nějaký zvíře, který byste preferovali i třeba v rámci celkové zoologické zahrady. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a u další epizody čau.